do našeho videa. Tak to tam máme prostě info o tom, že máme ještě nižší kredit. Že už nemůžu poslat SMSky, což je hodně blbý. Nemůžu volat. Jen to pak ukážu, vezmu si někde mobil, máme tam. A tady s kamerou budu natáčet. Ještě půjdu k Hogamu na návštěvu. A nevím, proč mě se furt pletou Pardubice a Velehrad. Kdybyste chtěli vidět, kde bydlí Vicky M, tak vám to řeknu. Já bydlím v Kostelanech, ale já musím za ním chodit až do... Pardubic, teda Pardubic. Do Velehradu. Ve Velehradu má číslo 24. A moc děkuju za to, že jsem překonal hranici na mém kanále přes 800 zhlédnutí. Což mě ohromilo. Mě to překvapilo. Chtěl jsem si říct, wow, to jsem vždycky chtěl. Ale vždycky jsem chtěl dosáhnout 1000 odběratelů. To je můj sádo. Kopiluš. A pak s tím, tam je celá dob, tak si kopíruju. Trošku gaga. Sorry. Sám ještě promiňu. No nic. Já se teda tenhle vlog krátnou zahradě loučím. A s Benem taky, ale je to v negativu, myslím. Takže čau, dejte like, odběr, komentář. Sdílejte a čau. Dejte mi. Já jsem to řekl.